Zdravím vás u dalšího svého videa. Opět mám v ruce ty klíče a vy se dozvíte proč až úplně posledním videu, které natočím a budete moci zhlédnout. Každý z nás má určitě svoje koníčky, případně velké koně, kterými se zabývá ve svém volném čase. Já takové ve svém životě mám dva. První je hudba, což mnozí asi víte. Druhý je práce s dětmi. Já už někdy od svých 17 let pracuji s dětmi a myslím si, že za ty dlouhá léta vím, co děti potřebují. A školství je přesně ta věc, kde lze ty mé zkušenosti aplikovat. Je pravdou, že zřizovatel vůbec nemá jakékoliv práva zasahovat do té samotné výuky, do vlastní výchovné činnosti na těch školách. Ale provozovatel může, nebo měl by, vytvářet podmínky. Vytvářet dobré podmínky školám a školkám tak, aby veškerá ta výuka mohla probíhat v klidu, v pohodě, aby byla kvalitní. Proto jeden z prvních úkolů, které jsem si dal, bylo uvést naše školství do moderního stavu. Naše školy totiž v dobrém stavu nebyly. Dnes se můžeme chlubit tím, že jsme městská část, a myslím si, že jediná v Brně, která má všechny školy a školky zateplené, spravené, opravené. A to nejenom zvenku. My tyto školy stále ladíme i uvnitř. Všechny školy a školky mají opravené sociální zařízení. Nakupujeme nové vybavení kuchyně, rekonstruujeme kuchyně, rekonstruujeme další části škol. Snažíme se těm školám pomáhat i dále interaktivní technikou, novými počítačovými sítěmi, tak, aby odpovídali moderní době. Školy od nás dostávají možnost získat učební pomůcky, nábytek a další věci, které mohou využívat pro dobrou výchovu našich malých dětí ve školkách i našich školáků. Člověk ale nikdy nesmí usnout na vavřínech a právě proto máme pro naše školství připravené další akce a další investice. Jsem přesvědčen, že pokud dostanu vaši důvěru, bude starolískovecké školství stále na špici v městě Brně.